Čau, zítra budu další videa, dneska tady máme další PUBG, zahrajeme si dneska solo, zase. Já se mohl stáhnout ty test server, kde je ten vault and climbing, kámo. Kámo, stahuji ten test server, aby jsme si mohli vyzkoušet vault and climbing, protože to tam dneska přidali. Takže konečně budu moct přeskakovat zdi a překážky a všechno ostatní. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat, doufám, že to půjde, jestli ne, tak si dáme prostě normální hru, že? Tak jo, kámo, jsme tady, vidíte, je tady hrozně málo serverů, protože je to fakt jenom test. A podívám, jestli mám správně nastavenou grafiku. Hra jde krásně. Já se schválně podívám, jestli už tady můžu něco přeskakovat, protože nevím, jak to funguje. Oh, jak leze nahoru! Kámo! Viděla jsi to, jak vylezla? Tak to funguje, cože? Já bych to možná hodil takhle sem, jestli tam dolítnu. Ale zkusíme tam dolítnout. Je tady 70 lidí jenom na tom test serveru. Což není jakoby úplně nejvíc. Ale jako jde to. Oh damn. UMP no a dvojková samozřejmě helma, takže myslím si, že jsme docela... Jak proskočila to v okno, jak nemusím mačkat ani mezení? Je tady někde ten týpek, že? A nevím, jestli je tady přímo UMP, počkej. Kámo, to je super to přeskakování. Helma. Je doma boj, je dead jak pán. Jsem třeba pán téhle hry. Je hezký, že jsi zhodil smouka, ale prostě jsi na hovno, hráč, kámo. Škup. Wow, to je super. Už nemusíš skákat CTRL a mezerní. A ono to ani nejde, kámo. Jde to jinak, než to šlo dřív. Jak vysoko dokážu vylézt? Kámo, tak třeba přeskakování plotů je budoucnost téhle hry, protože já bych měl jít do zóny. Každou chvilku bych měl jít do zóny. On to tady vybral, už to vypadá. Nebo jsem tady byl já, si to nepamatuju. Proskočím v okno, protože jsem pát. Čák bylo šílenci, zdraví nás v ruce, myslím, že i vemu útokem z ovladačem v ruce. Já už jsem zvyklý mačkat mezerník, CTRL proskakoval v oknama, teď už to nemusím dělat prostě. Tím teda zrovna neprolezu. Ale teď už to prostě dělat nemusím, protože... Tuto je super, ale jak to můžu přeskočit prostě. Já nemusím to obcházet, kámo. To bude hrozně jakoby budou teď rychlejší hry, podle mě. Já se ještě čeknu tohle, jestli tady byl. Já doufám, že ne. Jako rád bych našel třeba M16, nebo Kara, nebo Scope, nebo něco pěkné. Co to bylo? Red Dot, prosím. Děkuju. Něco? Hele, lékárna. Děkuju. Počkej, možná... Jo, to mám, to mám. To je taky zajímavý. Hele, čekuj. Chopin! To je mega, jak proskočí do okna. To je fakt super. Počkej, vylezu třeba... Vylezu sem? Ne, to už je moc vysoko teda tohle. A sem tady na to vylezu? Yes! Jako je mi to úplně hovnu, že tam vylezu, ale prostě je to super. Dneska právě pustili ty test servery, jestli si to chcete zahrát ještě, tak myslím si, že si to můžete stáhnout, ale ty test servery běží 2 dny. Takže tenhle ten vault and climbing tady bude tak fakt 2 dny jako max. A pak se to ukáže zase, až ta hra vyjde prostě full. Což by mělo být v prosinci, takže to mám, to je za chvilku. Ale jakoby jediná šance je teď si to zahrát tyhle ty 2 dny. Takže si koukáte na tohle video teď 14.11. tak máte ještě 15.11. si zahrát ten vault and climbing, tuhle tu test, jakoby server, něco. Najdete to ve své Steam knihovně, no mé Players Unknown Battlegrounds a je tam test server, jakoby další položka té hry. Takže si musíte stáhnout úplně od znova celou hru. A prodloužili to právě o 1 den, mělo to trvat jenom do 15.11. do 3 do rána. Ale trvá to asi do 16.11. do 3 do rána, takže máte prostě 1 den navíc si to stáhnout. Kam půjdem? Jo, takže na Sosnovku. Tak já si prohledám tyhle ty baráčky. Co tady máme? VSS-ko, kámo. To beru místo Broxny. Protože já se s VSS-kem docela trefím. Nebo jako občas. Ale jako VSS-ko je v pohodě. Dává malý damage, ale je v pohodě. Nevadí mi. Aspoň se takhle můžu podívat, jestli tam někdo třeba je. Tamhle je rozbitý okno, že jo? Si možná tady pokempím v lesíku a podívám se, jestli na něj neuvidím a když tak ho zabiju. Jestli budu mít štěstí ho zabít. Jestli nebudu mít štěstí ho zabít, tak ho nezabiju. Ha, ha. Tak co, kluci? Ukažte růžky, dostanete přes tva růžky. Jede to mnohem líp. Fakt mi to jde úplně krásně, ta hra. Jsem hodně překvapený. Takže plus PUBG Corporation za tohle, že jste to zvládli takhle dobře optimalizovat. Protože mi to fakt přijde, že to jede líp. Kde tak točím, tak ty FPSka trošku padají, ale... To je jiný zvuk buginy? Kámo, buginy má jiný zvuk, hovno? Tak to je nice, ten zvuk byl hrozný, ty buginy.
jel do hajzlu nebo se zastavil? Hele, a nemusíte mě jakoby v komentářích tu hru učit. Já na té hře mám 300 hodin, já jsem prostě jenom dement, já tu hru prostě neumím. Tamhle nahoře týpek. Takže jakoby úplně mě neučte, já se nezlepším, já jsem prostě kripl tady na tu hru. A opět čekám, že mě v tom křoví uvidí a dostanu totálně na drž. Ale já chci, abych šel dolů k tomu autu a já ho chci rozstřílet. Pak mu čornu a jedu do píče. Kámo, jde, jde. Hovno, já dal 2 kily? Já už to chápu, já mám 2 kily dohromady. Dobrý, dobrý, v pohodě, já myslel, že jsem ještě sejmul toho za ním, kámo. No prdele. A jdem. Mám káru, jedu do piči. Kámo, oni fakt změnili zvuky aut? A zní mnohem líp. Mnohem líp zní ty zvuky. Úplně totálně dobře, ale. Kámo, konečně mi z toho nebude bolet hlava. Yes! Tak tohle cením. Kde ten zmrt? Čím to kurva? To není on. Kam jdu? Ha! Kam jdu? Kam jdu? Netrup ty, skurve, tam. Tak kdo chce fight? Já jsem pán fightu. Zabil jsem 2 lidi, to se mi normálně neděje, kámo. To se mi vůbec neděje tohle. To je kousek, to je kousek. Se křoví? Co? Co se děje se mnou? Já jsem mu hit! Zbrda. Co se mnou děje, kámo? Týpek se ani nehnul, že jo, tady z toho spotu. A tady jsou 2? Ono lutil, zmrdečka. 8krát skou, prosím. Kam já se divím, že jsem někoho zabil vůbec tuhle hru. Tohle je můj nejlepší play, co točím. Jako na streamu už jsem vyhrál. Solo jsem vyhrál 1. S Tejrem jsme vyhrávali docela jako... Docela často. Jako ne úplně často, ale prostě občas jsme vyhráli. Jsme prostě dobrý spolu, i když všechno zabije vždycky tady. Ale tohle je můj nejlepší solo play, co točím na YouTube, já. Prosím. Vůbec nevím odkaď! MK14, si já prvěl. Kámo, vůbec nevím odkaď mě 69 hitpoint. Vůbec nevím odkaď mě sejmu. Zkusíme si dát solo FPP. Protože i do test serveru přidali solo FPP, takže ho zkusíme. Já jsem si myslel, že to právě nebude přidaný, ale je tu. Takže super věc. Zkusíme solo FPP. Doufám, že nebude pršet, kámo. Yes. Ne, padá sem nějaký skurvák. Padá sem nějaký vyšoustal. Prosím, jak tady zbraň, ty vole. Pecka? Helma, vole? Jo, on si veme tu druhou. Mega! Jdu do píči, nic tu není. Kámo, já miluju tuhle hru. Kámo, i ta hra mi přijde, že je taková... Čistější, že nevidím ty hrany těch objektů tolik. Podle mě něco prostě změnili malinko. Přijde mi to fakt i hezčí docela. Akorát jako hraju to teď na high nebo něco takovýho. Jede mi to v cajku úplně, v pohodě mi to jede. Fakt se divím, že i s natáčením mi to jede takhle pěkně. Fakt se divím. Ale jakoby... To je dobře. Konečně ta hra prostě funguje tak, jak má. Fakt mi přijde, že to funguje dobře prostě. Furt ale nenacházím žádný věci, což jsem... To si mega rád. Aspoň mám pistol, Extended Mag, do SMGčka, to si vemu. SMGčko chci. To s tou umpou mi to docela jako baví, to je docela dobrá umpa lumpa. Hoď na mě, drop. 3, 2, 1. Tak dík.
A zase mám štěstí, že nenacházím bagl, ty vole. Zase. Tohle je skoro každá druhá hra, ty vole, že nemůžu najít bagl, je to něco. Prosím, ať je tady bagel, batoh. Yes, aspoň něco unesu, víc věcí. Tahle ta 1911 je docela dobrá pistola, ale já to prostě jako s pistolama úplně neumím. Takže já, jako fakt, no, aspoň dvojková helma, ale nemám prostě štěstí na žádný zbraně, kámo. To je super, to proskakování okna. Pevně, jak jsem třeba kolem nějakého auta proběh a vy v komentářích. Adame, ty hňupe, ty jsi proběh kolem auta, jak jsi ho nemohl vidět? A já jenom, co? Jdem najít aspoň motorku nebo prostě něco. Já chci slyšet ještě, jak zní to auto, protože mi přišlo, že fakt změnili i ty zvuky aut. Určitě, jako ta dáče zněla jinak. A zněla líp. Zněla fakt líp. Předtím ty zvuky byly takový jakože nereální hrozně. Teď to fakt znělo dobře. Kámo, a tady není žádný auto. To si ze mě děláš prdel. Já zase chcípnu na to, že je prostě na zónu. Je tamhle týpek. Mega čurák. No tak to je v píči, já nemám nic. Já si tady mnu koule, ty vole, jenom s brokovnicí. A týpek má určitě AKčko, 4x skup. A já tady, cože, mám pistol a brokovnici. Cítím se jak největší pánko světa. A já chcípnu, protože tady prostě... Ale podle mě se na mě vysral. Protože bych cíp. A teď cípnu já. Jenom. Protože jsem si myslel, že po mně celou dobu půjde. A nešel. A o co? Že ten štěco sráč měl štěstí, že našel dvojkolňáka a odjel do píči. Prostě vím to. Ta zóna je nejdál. Tam nedoběhnu ani za hovno, já musím jít po silnici a najít káru. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a napište mi do komentářů, jaký jsem lemplák, že jsem do té zóny nešel dřív. Ale jestli se dojete streamy, tak víte, že já na zónu umírám poměrně často, protože si třeba se třeba zakecám do chatu, jo, neřeším to, prodávám baráky a pak najednou Adame, co zóna, já se podívám. Já se podívám na zónu a chcípnu. Já se za chvilku tady rozvalím, lehnu si na sala. Ještě po mně střílej, ty skurvenče. No nic. Já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video, uvidíme se u dalšího videa. Jestli chcete spoubek další video, choďte do komentářů nějaký pěkný komentář a choďte na stream, který snad dneska večer bude, ale nevím, jestli bude spoubek. Uvidíme, možná bychom mohli hrát tenhle ten test server. Takže dole Twitch odkaz, pokud budete sledovat tohle video a vlevo vám vyjede, jsem live na Twitchi, klikněte na to, doražte, pozdravte mě a uvidíme se příště. Pa, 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 pa.